Ahoj, vítejte na Fun True Lens. Za těmito vraty se nachází velice zajímavé auto. Já budu sledovat jeho proces vlastně té restaurace toho auta, rekonstrukce. Doufáme, že z toho vznikne něco zajímavého. Tak se pojďme podívat, co se tam nachází. Takže tohleto, to je Triumph TR3. Je to auto z roku 57. Já se vám pokusím po dobu 1 až 2 let dokumentovat vlastně celý proces té restaurace tohoto auta až do jeho pojízdného stavu, takže jsem na to opravdu zvědavý. Původní umístění tohoto auta bylo v Americe, někde ve staré stodole ve státě Illinois. Původní majitel k němu dodal kompletní historii, co se s autem dělo za posledních 40 let. Vlastně odtud pak lodí plulo do Amsterdamu, odkud se přetáhlo sem do Česka. Podívejte se, ještě má původní značku. V tomhle autě je 1,9 litrový motor. Původní majitel upravil trochu výkon, takže jsme se vyšplhali až na nějaký 115 koní. A zrychlení z 0 na 100 je 13 sekund. Asi 13 sekund. Je to přece jenom starý auto, je to veterán, podívejte se, je takový malinký. No a zajímavostí je, že tohle auto by teoreticky mohlo jet až 200 km za hodinu. Uvidíme, jestli se tohle podaří, ale je to docela zajímavý. A takový malý autíčko. Si myslím, že je zatím všechno. Já se těším, až se vlastně do té renovace pustíme, až to auto vyvezeme ven a budu se na tom já i podílet a hlavně jsem nadšenej, až to budu řídit jednou. Takže zatím pro dnešek děkuji a těším se na další díl, určitě mě sledujte.